Hezký den, milí diváci. Dneska bych u nás ráda přivítala energetického terapeuta Josefa, který přijel za námi až z Německa. Ahoj. Möchte ich Josef, also ein energetischen Therapeut begrüßen, der ist zu uns gekommen aus Deutschland. A jeho tlumočnici a spolupracovnici Janu Ladarcovu. Online <laughs> Dolmetscherin und Mitarbeiterin Jana. Richtig. A ty jsi u nás byl už v roce 2017 a Ukazoval si nám, jak vlastně rovnáš a dáváš do pořádku páteř. Je to jádro tvojí práce? Du warst bei uns schon im Jahre 2017 und damals hast du uns gezeigt, wie du die Wirbelsäule ausrichtest und in Ordnung bringst. Ist das immer noch äh, Kern von deiner Arbeit? Ja, das ist äh, immer noch ein Hauptkern. Pořád ještě je to to hlavní jádro? Mhm. Denn die Wirbelsäule ist ja über die Spinalnerven ein, ein wichtiger Energieversorger für den ganzen Körper. energie Und da ist es ganz ganz wichtig, dass der Wirbelkörper dreidimensional ausgerichtet ist. Also alle, alle Richtungen äh, horizontal, vertikal und das ganz wichtige axial. Und das ist bei, äh, habe ich festgestellt, bei, bei normalen Arbeiten, wie sie oft gemacht werden, dass sie den Körper einfach so auf, dem, auf der Liege bewegen, ist nicht immer gleich möglich, dass die axiale Richtung ausgerichtet wird. Je velmi, důležité, je velmi důležité, aby ty obratle byly vlastně ve všech třech rovinách, aby byly správně srovnané. Horizontální, vertikální a co je velmi, velmi důležité, také v axiální. A já právě zjišťuju, že u spousty metod, kdy se rovnají obratle, není ani možné ty obratle srovnat právě v té, v té axiální rovině, aby byly ve správné poloze. Mm -hmm. Denn die axiale Wirkung ist auch ganz wichtig, zur, nicht die axiale Wirkung, sondern die axiale Ausrichtung ist ganz wichtig für den Bandscheibenkern. Kann sich jeder vorstellen, wenn der Wirbelkörper sauber aufeinander steht und dann ist einer so ein bisschen gedreht dann hat dann einseitigen Druck auf die Bandscheibe. Und das gibt dann irgendwo nach Jahren... A tady tohleto správné axiální nasměrování je nesmírně důležité pro jádro plotýnky, protože to si určitě umí každý mm -hmm. představit, když jsou ty obratle proti sobě, když, když, jsou, když axiálně nestojí správně, tak vlastně vytváří tlak na plotínku a to po pár letech potom může vést k problémům s plotínkami, k bolestem zad. Ja, wenn wir da noch den wichtigen sind alle wichtig die Wirbelkörper, aber das Haupt oder ein großes Problem sind oft Knieschmerzen und der ist dem dritten Lendenwirbel zugeordnet unter anderem nebenbei noch Blase und Darm und alles Mögliche der Lendenwirbel, aber der dritte Lendenwirbel versorgt energetisch auch das Knie. Da haben viele Menschen Knieschmerzen. Ich erlebe es aus meiner täglichen Arbeit. Wenn der Knieschmerz noch nicht so extrem ausgebildet ist, kann, ist es möglich, durch das Ausrichten des Wirbelkörpers auf einmal sind die Knieschmerzen weg. Aber bei diesem ganzen Ausrichten der Wirbelsäule ist es ganz, ganz wichtig, dass vorab die Muskulatur gelockert wird. Und das wird leider oft versäumt. Wenn ich auf eine verspannte... Yes. <laughs> Je to tak, že vlastně všechny ty obratle jsou velmi důležité. Ale abych, abych řekl takový příklad, tak vezmeme třeba třetí bederní obratel, který energeticky zásobuje mimo jiné močový měchýř i střeva, ale také koleno. A pak se stává, že třeba lidi mývají problémy s kolenem a ta příčina není prvotně v kolení, ale je v tom, v tom třetím bederním obratle a často se dá, když ty, když ty bolesti těch kolen ještě nejsou tak silné, když teprve také kolechce začínají, tak se vlastně velmi jednoduše tím srovnáním toho třetího bederního obratle dají ty, ty bolesti prostě odstranit. A co je velmi důležité, u celé té páteře, když se, když se ty obratle rovnají do té správné polohy, tak je nesmírně důležité, aby předtím se řádně veškerá, uvolnilo veškeré svalstvo kolem páteře. A to je věc, na kterou se strašně často zapomíná. Kde je pět okay. <laughs> Dazu ist es auch ganz wichtig, vorab die ganze Muskulatur zu entspannen. Wenn ich auf eine, eine verspannte Muskulatur die Wirbelkörper ausrichte, halten die acht, 14 Tage vielleicht, in der ich drei Wochen. Das ist ja nachvollziehbar. Ich habe eine Spannung auf der Muskulatur, richte die Wirbelkörper aus, dass sie wieder sauber richtig stehen. Aber der Muskel ist nicht weich und geht die, die Korrektur nicht mit. Darum ist es immer ganz, ganz wichtig, mehr Arbeit auf die entspannung des muskels zu legen als wie auf die ausrichtung der wirbelsäule. Takže to, to, uvolnění těch svalů je velmi důležité z toho důvodu, že já třeba můžu, můžu srovnat ty obratle do té správné polohy a oni potom vydrží třeba dva, tři týdny. Ale ve chvíli, kdy tuhle změnu vlastně neprodělá ten stažený sval, který je v té oblasti, tak se dřív nebo později stane zase to, že se ten obratel vrátí do té, do té původní polohy. A z toho důvodu je velmi důležité Vlastně velkou část toho času věnovat uvolňování těch svalů, aby vlastně ta páteř držela v té správné poloze potom. A s jakými problémy třeba za tebou uh, přicházejí lidi? A s o kterým problém, zboží by lojde cudia? Ja, das ist fast immer das gleiche. Je to téměř vždycky to stejné. <laughs> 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 um, Beckenschmerzen, Rückenschmerzen, Schwindel. Und da werden wir dann die Wirbelsäule abschließen, weil sonst könnten wir noch zwei Stunden über die Wirbelsäule und die zugehörigen Organe sprechen. Wirbelkörper, also Atlas, Axis, das sind auch ganz wichtige Sachen bei Schwindel. Äh, ja. Äh. Takže jako jsou, to, jsou to problémy, jsou to bolesti v pánvi, bolesti, bolesti beder, závratě, tam je velmi důležitý třeba atlas, abychom ukončili to téma té páteře, protože kolem toho bychom mm -hmm. mohli klidně mluvit ještě další dvě hodiny. Ein ganz wichtiges systém noch, um das bisschen abzurunden, ist auch das zentrale Nervensystem. A abychom to tak jako hmm. ještě uzavřeli, tak velmi důležitým faktorem je taky centrální nervový systém. Und da haben wir im 12 A my máme v mozkovém kmeni máme 12 vlastně nervů, které vychází odtud. toto. Und da ist ein ganz, ganz wichtiger Haupt-Selbstheilungsnerv. Existuje es schon ein Buch darüber? A jeden z těch, nebo i to tady 12 páru. A jeden z těch nervů je nerv, kterému se říká taky nerv sebeléčení. Už o něm jenom o něm existují samostatné knihy. Und dieser nerv heißt vagus, V-A-G-U-S. Je to je to desátý uh, nerv, deska, desátý mozkový nerv, bloudivý nerv vagus. to je z v in der heutigen Zeit sehr wichtig, weil vagus nerv versorgt ganz wichtige Systeme im Körper. A ten je právě v dnešní době nesmírně důležitý, protože právě on zásobuje velmi důležité systémy v těle. Ten mm -hmm. Magusnerv zugeordnet dem Magen-Darm. Ten obstarává střeva, žaludek. Und beim Darm ist ja, sollte bekannt sein, dass Darm 70 bis 80 zuständig ist uh,

Und wenn ich teste, der Vagusnerv ist im Durchschnitt bei den Menschen zwischen 8 und 25, 30, 25 bis 30 Prozent aktiv. Und dann kann man sich vorstellen, wenn ich ein 100 PS-Auto habe und fahre nur mit 35 PS durch die dann kann, man sich, kann sich jeder vorstellen, was da für eine Unterversorgung im Darm ist. Tam potom, tam potom vlastně, když, když tohle nefunguje tak, jak má, když tam dochází vlastně k nedostatečnému energetickému zásobení, tak to potom způsobuje problémy, jak když to lidem vysvětluju, tak vždycky beru jako příklad třeba auto. Je to jako kdybyste měli auto, které má 100 koní, ale byli schopni s ním jet vlastně jenom třeba z 25 ze 30%, protože mm -hmm. u většiny lidí je aktivita toho bloudivého nervu někde kolem mezi 8, 25, maximálně 30%. Mm -hmm. Takže potom vlastně máte auto o 100 koních, ale jste schopni jet jenom jakoby s autem, které má 25 koní. A stejně to funguje s tím tělem. Mm -hmm. A co se s tím dá dělat? Und was kan man damit machen? Ich mach das mit Energiesystem? Ja, to dělám pomocí energetických systémů, das ich Seit 30 Jahren schon produziere. 30 und da arbeite ich, arbeite ich über über Anatomieatlas. A přes anatomický atlas. da ist atlas? Das ist genau, das Bild vom Vagusnerv also Hirnstamm und da, ich, da lege ich ja, das die, Energiesystem mit den vielen Informationen, die da beinhaltet sind, lege ich einfach nur auf das Bild mit ein bisschen Abstand. Und nach einer Stunde, wenn ich alles so fertig habe und teste den Vagusnerv nach, das kann ich auch kinesiologisch machen, dann ist er auf 100 Prozent. Und die Leute fühlen sich auch dann so. Já mám normální z anatomického atlasu obrázek toho nervového kmene, kde jsou vidět ty jednotlivé nervy a já vlastně vezmu ten energetický systém, to, co já vlastně jsem vymyslel, tak to jenom v určitém odstupu položím jako na ten obrázek a pak už to funguje samo, jak když potom za za hodinu, když jsem hotový se vším ostatním a když potom vytestuju, mm -hmm. do jaké míry potom je ten bloudivý nerv aktivní, dá se to vytestovat z.B. kinesiologisch, dann kommen wir na 100 Prozent. Und die to sami das cítí se fühlen sich anders. Und wie fühlen sich die Leute, wenn sie sich <laughs> Also es ist ein ganzes, ganzes Wenn ich eine ganze Stunde mit, mit den Menschen arbeite, es geht bei den Füßen los, es geht die Meridian-Aktivierung, es ist also ganzheitlich alles mit einbezogen äh uh, nicht nur da was oft oft sagen sprechen die leute sagt da tut's weh da tut's weh da tut's weh aber es hier weh tut in der schulter löst sich das thema am fuß ja pracuju vlastně tak jako celostně pracuju přes přes nohy pracuju přes přes celé tělo takže je to je to je to komplexní není to tak že ty lidi řeknou mě tady něco bolí tady něco bolí tady něco bolí ale když ho jeho bolí něco tady tak já třeba to zpracuju přes nohu přes přes chodidlo

starkes was mich selber auch sehr, sehr erstaunt hat wie schnell das ging ist ein Eiserkespieler. Ich habe einen Beispiel, der auch in den oberen Ligen spielt. Da haben die, die Physiotherapeuten die Ärzte immer ein, ein Thema gesucht weil ich hatte ständig am ähm, linken Fuß Muskelschmerzen hatte. Da haben Physiotherapeuten und Ärzte lange nach einem Grund warum man auf der linken Nase hat. Es ist ein halbes Jahr, es ist eine lange Zeit, um, um zu suchen, aber technisch über die Medizin oder physio-technisch, das sind gute Physiotherapeuten, aber es ging nicht weg. hledali takhle půl roku a, byli to dobří fyzioterapeuté, ale prostě na základě těch technik, které mají k dispozici i, těch technik lékařských, nebylo vlastně možné zjistit, kde je ten důvod. A já Und ich arbeite dann, gehe dann so dass ich im Anatomieatlas genau diesen Oberschenkel, das Ganze, die Abbildung suche, was alles dazugehört und suche dann genau die Stelle, Auslöst. A já potom pracuju tak, že si v anatomickém atlasu najdu vlastně obrázek, třeba to bylo konkrétně stehno, tak obrázek toho hmm. stehna se vším, co tam je, a tam vyhledám vlastně tu skutečnou příčinu. ty habe ich ganz schnell gefunden. To jsem potom rychle našel. <laughs> um. entblockt kann ich auch sagen entblockt freigemacht dass es wieder frei das nervensystem wieder frei fließen kann und blockoval sen to takže vlastně ten nervový systém potom mohl zase krásně volně fungovat ja viertelstunde hatte keine schmerzen mehr a on po půl hodině po čtvrt hodině neměl vůbec žádné problémy žádné bolesti und das das sind halt arbeiten die die wenn du jemandem erzählst was du da machst die können es nicht verstehen weil es wenn ich über den anatomie -atlas oder mit dem Anatomie-Atlas arbeite und gehe da genau in das Organ rein, aber nicht am Körper, sondern im anatomie ist es schwierig für Menschen, die sich damit nicht beschäftigen, das zu verstehen. Das ist immer sehr schwierig für Menschen, um das zu verstehen. Denn wenn ich zum Beispiel durch den anatomischen Atlas gehe, nicht durch das Körper, das ist die für einen Menschen, der sich damit nicht beschäftigt, sehr ist. Gut. Ja, und da war halt der Weg über die Anatomie, das energetisch wieder mit meinem Energiesystem, äh, arbeitet das automatisch, mhm. äh, lege ich da drauf, das wird frei, und ich arbeite dann gleichzeitig am Körper mit der Muskulatur, dass die auch entspannt, dass die locker wird, und dann geht einfach. A, to auf. a já, já, zase přes ty obrázky pracuji s těmi svými energetickými systémy, takže to běží automaticky a já během té doby e, uvolňuju svalstvo u těch lidí, aby, aby to všechno bylo krásně uvolněné, volně, volně průchozí a takhle to vlastně funguje dohromady. A přes jaké energetické systémy? Und was für energetische Systeme? Was, was, was für Systeme? Ich mache eine Vielzahl von energetischen Systemen. Das sind von vom Anhänger, das, also für mich die Grundlage der energetischen Systeme, Um, um, uh, Vytvářím hodně různých energetických systémů. Yeah. Základem toho je elitní šungit. Jsou, je to přírodní diamant taky. Ein Energetický procesor, který jsem vyvinul. Das sind keine Informationen reingegeben, sondern der Prozessor ist Energie. ist wie eine, eine, Leiterplatte, eine Leiterplatte, die man im Auto auch braucht oder im Computer braucht, die alle Bestandteile hat, um zu funktionieren. Das ist nichts, was umgekehrt eingeführt wird, keine umgekehrt Energie, aber es ist ein System, das alle Informationen dazu enthält, damit das System funktionieren kann. Also ist das irgendein Gerät oder? Das ist ein ganz kleiner Chip, so ein kleiner mhm. Prozessor, der im Ursprung natürlich die eine vier Blatt groß war und dann wurde es verkleinert bis auf bis 0,7 cm Kantenlänge. Es ist ein ganz kleiner Chip, der ursprünglich die Größe A4 war und sich postupně vermenschwand. Heute ist er groß, 7 mm. Und davon sind es zwei in diesem System, in diesem, der Prozessor, sind zwei ineinander gebrachte Prozessoren. Und dazu ist auch ganz wichtig, dass die Information aus dem System herauskommt. Und das ist oft schwierig, auch wieder Tohle je taky asi, asi velmi, velmi obtížné pochopení, protože jako ten, ten celý to, to jádro je, jsou v podstatě dva takovéto čipy, které jsou spojené dohromady. A důležité je, že ta, ta informace, kterou, kterou obsahují, ta vychází z toho systému. ist das Wie kann das helfen? Durch die Information, nur ein kleines Beispiel, in dem System ist auch das ganze Periodensystem eingebracht. Und die, die das Periodensystem kennen, wissen, dass von einer sparkyrischen Firma zu jedem Periodensystem ein sparkyrisches Heilmittel dazu. Třeba, řeknu příklad, tam je třeba obsažená i, i, obsažený i systém periodických prvků. A ten, kdo, kdo třeba se trošku víc vyzná v té oblasti, tak ví, že každému tomu prvku je přiřazená, eh, přiřazená eh, špagyrik. To jsou, to jsou homeopatika, k speciálně, speciálně smíchaná homeopatika. A každému tomuto, tomu prvku je vlastně přiřazeno jedno takovéto homeopatikum. Tohle je důležitá součást všech těch systémů, které já vytvářím. A to pomáhá tomu kárpu, například také při elektrosmog. Při elektrosmog je to velmi důležité, že jsme velmi klárně weil Ähnliches schon Und Diamantpulver ist Kohlenstoff. Und Kohlenstoff verhindert, dass sich im Körper freie Radikale bilden. Na příklad při, u, u, při elektrosmogu. My tam máme, tam je ten elitní šungit a je tam přírodní diamant. Přírodní diamant je uhlík. Mm -hmm. A ten vlastně a, a, zabraňuje tomu, aby se v těle vytvářely volné radikály. Mm -hmm. Also das sind kleine, sind Eines der vielen wichtigen Bestandteile. Je je, je <coughs> es ist auch so, wenn ich da manchmal lese, äh, Schungit hilft bei Elektrosmog. To tak, čtu, proti Elektrosmog. Und das hilft zwar, aber das hilft vielleicht 5 bis mm -hmm. Und wenn die Leute testen, Schungit hilft. Dann testen sie ja und dann sind sie zufrieden. Wenn die Leute es testen, dann testen sie. Helft ja, ja. Und dann sind sie zufrieden. Und wenn jemand sich mit Testen auskennt, ist ein Ja einfach zu wenig. Und je <laughs> <Chce Ja. víc. laughs> ja. wenn jemand weiß, wie es dann weiß er, dass es nicht genug ist. Wenn ich ein Ja habe, egal ob kinesiologisch oder eine andere Möglichkeit, dann heißt bei mir erst, es geht erst los zum Testen, weil A já yeah, heißt, es ist okay. Aber das Okay kann 5% sein, das kann 10 sein, kann 80 nebo 100% sein. Also dann nehme ich doch lieber 100% wie 10%. Pokud já testuju a teď mi přijde, přijde ano, tak pro mě je to takový signál ano, teď teprve má smysl začít vůbec testovat, protože tohle ano může znamenat, je to dobré z 5%, je to možné z 10%, je to možné ze 100%. A pokud můžu volit, tak samozřejmě potom chci těch 100%. Mm -hmm. Se vom ja, genau. Ha. Jsme se dostali trošku pryč od toho tématu. No. <laughs> uh, no, ani tolik ne. Ani teď nic, Protože vlastně Das wollte ich dich eigentlich fragen, weil ich weiß, du hast aufgrund von deinen Erfahrungen so also Hilfsmittel äh, produziert, die dir eigentlich, die helfen bei der Arbeit und die die effektiver machen. Richtig. Ja, tak, ich, ich, äh, ich produziert ist ein, ein für mich nicht ganz passendes Wort, weil ich sehr viel eigentlich nur mit Informationen äh, aus, aus einer anderen Ebene äh, die Bilder und die Informationen bekomme, um das machen zu dürfen. Ich bin also nur ein, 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 ja, ein Umsetzer der Information, der sowas dann herstellt. information uh -huh. prostě odjenut. a já mám jenom tu čest to vlastně potom realizovat. So is auch letztes Jahr im Frühjahr ähm das ein, ein ein neues System entstanden das Vollspektrum spektrum Lichttherapie System. takhle třeba v loni na jaře vznikl úplně nový nový produkt, což je produkt, který zahrnuje světelnou terapii celospektrovou spektrální světelnou terapii. Und das hilft natürlich sehr und erleichtert auch die ganze weil da die ganze Informationen, Vollspektrumlicht bedeutet ja äh, Tageslicht. Und äh, das ist so ein, so ein, so ein, äh, oder für mich Tageslicht ist Sonnenlicht. Ja? Ich habe das ganze Spektrum des Sonnenlichts und da passiert im Körper sehr viel und da kann ich davor noch sehr viel Informationen mit bereitstellen. A dále by volíme tam ani doprint To je to to ten ten tenhle ten tohle zařízení vlastně velmi velmi pomáhá protože obsahuje Spektru, celé vlastně spektrum světla, což je sluneční světlo prakticky. A díky tomu má takový vliv na, na, na tělo, že mu pomáhá vlastně dostávat se do rovnováhy. A já i s jeho pomocí potom můžu i ještě dávat tělu k dispozici nějaké další přídavné informace. Ale víc o tom asi teď se nemůžeme ani rozvádět. Jo, dobře. A jak tyto přístroje fungují? Jak uh, uh, wie funktionieren diese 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 äh uh, Geräte, diese Produkte? Die Produkte haben eine sehr sehr hohe Schwingung. Transformiert maj... über den äh uh, über den Energieprozessor, den Chipro pro ähm uh, um, Prozessor. Mají velmi, oni mají velmi vysokou frekvenci, mm -hmm. která je transformovaná přes ten äh uh, přes ten procesor, my ho říkáme Chipro procesor. Mhm. Mm no ven alle Alle Bereiche, die da in diesem ganzen System eingebaut sind, ist die Grundlage dieser Prozesse. Und alles andere wird dann durch die ganzen Informationen versorgt, transformiert in eine sehr hohe Schwingungsebene. Und wir brauchen heute in der jetzigen Zeit mit den ganzen Belastungen, die auf uns einströmen, wirklich eine sehr, sehr hohe Schwingung, um uns da energetisch selber auf ein anderes Potenzial stellen zu können, um Stabil, stabil aus uns heraus einfach aktiver auch arbeiten können und uns das nicht mehr energetisch belastet. Äh, der Ty informace, které jsou v tom, v tom obsažené, v tom procesoru, ty vlastně e, se dostávají na velmi, velmi vysoké frekvence. A tyhle velmi vysoké frekvence nám pomáhají v tom, abychom se i my dostali vlastně s našimi vlastními frekvencemi na, na, vyšší, úrovni, na vyšší úroveň. To je velmi důležité v dnešní době, aby jsme zůstali i stabilní mm -hmm. e, sami, sami v sobě a e, abychom nebyli. Uh, abychom byli jako náchylní, abychom prostě mm -hmm. byli v dnešní náročné době, aby to pro nás nebylo tak namáhavé a náročné, abychom prostě byli stabilnější. Mm -hmm. A uh, s čím nám ještě mohou tyto přístroje pomoci? Und womit könnten Sie vielleicht noch helfen, diese, diese Geräte, diese Produkte? beim Körper angefangen, das ist geht Wasser weiter. Es geht im Haus. Es gibt ein altes chinesisches Sprichwort: Es hilft nicht der beste Arzt und die beste Medizin, wenn das Haus krank macht. Mögen wir zuerst utella. Das ist ein altes chinesisches Sprichwort. Es hilft nicht der beste Arzt und die beste Medizin, wenn Haus Ein großes Belastungsthema ist auch die Radonbelastung durch Ärzte.

tam kde spíme v ložnici je velké zatížení které způsobuje to že to tělo vlastně energeticky je vyčerpané. Aha. Und da wir jetzt in der jetzigen Zeit sehr viele Vulkanausbrüche, die haben ja immer, aber nicht so bekannt wie jetzt gerade momentan. Ale protože třeba v dnešní době je obzvlášť hodně výbuchů sopek a ono to bylo vždycky, ale nebylo to v takové míře? und nach Erdbeben egal was in der Erde passiert sorgt immer dafür dass die Erde die Steine in der Erde gut versorgt werden mit Radon a nebo třeba je taky hodně zevnitřesení a všechny tyhle ty pohyby způsobují to že ty že ty rudy v té zemi vlastně mohou pracovat a, a pořád je to velké zatížení tím radonem jsou jakoby zásobené neustále mm -hmm. da ist es like, gleichgültig wo der ausbruch ist oder wo das erdbeben ist Ist, wie Menschen, ist alles mit allem verbunden, auch in der Erde. Pak je úplně jedno, kde třeba vybuchne ta sopka, nebo kde je to zemětřesení, protože je to stejné jako s lidmi. Všechno je to propojené. Mm -hmm. A ty přístroje dokáží jako neutralizovat toto nepříjemné prostředí? ty die, die Produkte ty die schaffen das zu neutralisieren, oder? Die schaffen es komplett zu überlagern, also zu Und durch die hohe Schwingung, die hohe Energie wird das komplett neutralisiert. Es ist auch sehr, sehr, sehr gut, auch im Dunkelfeld, im Blutbild zu sehen, sei es Elektrosmog oder sei es Radon, eindeutig, dass die Erythrozyten wieder sich lösen können, nicht mehr. je, to, je to potom poznat třeba, takhle dojde k tomu, že ty, tahleto zatížení je vlastně neutralizováno a je jakoby překryto těmi vysokými frekvencemi. A je to věc, kterou třeba je možné vysledovat i v krvi, když se, když se zkoumá krev dark mikroskopem, tak i tam vlastně jsou potom vidět, vidět změny, že tam není tohleto zatížení. Hmm. Also die Erythrozyten, ist ein Blutbild, äh, sind dann bei viel Elektrosmog, bei viel Belastungen, auch Radon kleben die richtig zusammen und verlieren ihren, ihren weißen. Also wenn ihr ein Blutbild sieht, weiß, dass da um die Erythrozyten ein weißer Lichtkranz ist und der geht dann weg. Když, na, když, když, třeba je člověk hodně zatížený, tak je to vidět na té krvi, že erytrocity, které v té krvi jsou, tak oni potom se tak jakoby zhlukují, slepují se dohromady. Ten, kdo se v tom vyzná, tak ví, že když je ta krev zdravá, je v pořádku, ten člověk není zatížený, tak ty erytrocity mají kolem dokola takovou jakoby bílou zář. A při tom zatížení ji ztrácí a slepují se vlastně dohromady. Da kann ich am besten beweisen, dass die Die Systeme fürs Haus erstmal die Energieerhöhung bringen und vor allem auch im Blutbild zu sehen ist, wie diese Verklebungen und auch sich lösen können. Es sind ja immer so lange Würmer, Scheibe für Scheibe, und die lösen sich dann, die trennen sich wieder und bekommen wieder ihren Lichtkranz. Pak je to, třeba, je to třeba vidět, když máme ty systémy pro dům, tak jednak v domě je mnohem lepší energie, je to i cítit, mm -hmm. ale pak se to dá právě vysledovat i na základě toho, toho obrazu té krve, protože tam je vidět, jak ty erytrocyty, které předtím oni vytváří, takové jakoby housenky, kde jsou prostě nalepené na sobě a jak se, jak se postupem času uvolňují a získávají zase takovou tu světelnou zář. Mm -hmm. A můžeme ještě něčím jiným změřit, jestli tyto přístroje fungují? Kann man das noch irgendwie anders nachmessen, zum Beispiel, wie, wie das funktioniert? Also Im Dunkelfeld ist es is am besten. Nejlepší is... je ten Darkfield mikroskop, no, tam je so to nej, nejjasněji vidět. dann kannst du es messen mit, mit BICOM, mit anderen Geräten oder auch kinesiologisch. Kann man das auch kinesiologisch testen? Mit BICOM kann man das auch testen? Oder andere Geräte. Oder andere Präzise Oberon? Jin, ja. Oberon ist auch ein sehr gutes Gerät, weil da auch äh, das Blutbild testbar ist. Ich habe äh, mit Oberon die ganzen Sachen getestet und... Äh,

Existují, existují, třeba und přívězky, existují záležitosti, které se používají v domě nebo třeba jenom pro jednu místnost, podle toho, podle toho jak je to velké, nebo třeba pro i do vody, a nebo potom i v kombinaci s tou světelnou terapií, to už je potom velký přístroj, takový terapeutický. Mm -hmm. A Josefe, co bys doporučil lidem v současné době? Josef, was würdest well du jetzt in der heutigen Zeit den Leuten so Důležitý je imunitní systém. To se jsme viděli, Tam jsme zase na zpátek u toho bloudivého nervu. Yeah. <laughs> Wie já znám velmi mnoho lidí, kteří uh, si kupují a, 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 a berou uh, velmi dobré přírodní prostředky Na. nejrůznější. Die Doplňky stravy mm -hmm. třeba. A když so 5, 6, 10 dosen, wo sie dann jeden Monat oder alle Vierteljahr 300, 400 Euro bezahlen, Wenn die dann testest, wie die im Körper, was sie für eine Hilfe geben können für, für den Energieaufbau, dann kommen 10, 20, 30 Prozent heraus, weil die, Nahrung, die Nahrungsergänzungsmittel sind super, testen auch sehr gut, nur es kommt darauf an, wie ist der Mensch drauf, wie ist dein Vagus aktiv. Je to, je, to, je, to, tak potom, že třeba lidi mají 5, 6, 10 krabiček nejrůznějších potravinových doplňků, velmi dobrých potravinových doplňků, ale když se potom testuje, jak je vlastně to tělo schopné je využít, tak z toho vyjde třeba jenom 20%. Aha. Ale ty, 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 potravinové doplňky jsou výborné, jsou skvělé, ale to tělo, pokud prostě není, není schopné je využít opravdu, tak hm, nemůžou, nemůžou vlastně udělat, uh, udělat ten efekt. A to tělo to nemůže využít, protože není v harmonii? Und, und die, also wenn, wenn man jetzt die uh, Nahrungsmittelergänzungen zum Beispiel nimmt, der Körper hat, kann die Nahrungsmittelergänzungen nicht, uh, nicht verwerten, weil es nicht in harmonie ist, der, der Körper. Er kann es zu langsam verwerten. Das genauso, wenn du, jetzt bin ich wieder im Auto. Do, dokáže to zpracovat velmi, vlastně velmi pomalu, je dokáže jenom využít. Zase můžeme vrátit zpět k tomu autu. Můžeš tankovat lepší benzín. Ale když budeš mít rezavé svíčky, hmm. Tak, tak to taky prostě nebude also, dobře fungovat. Kann der motor nicht ten nejlepší superbenzín ten motor nedokáže využít potom. A co je samé mens.

A e, trvá to velmi, velmi dlouho, ale mezi tím člověk taky si odejde třeba ulehčit na záchod, takže prostě se to nestihne. Leider, to wenig na tohle se bohužel velmi málo dba. A čím to zlepšíme? Výkonu veda s obesem? To se je vědá, vy byl soli, vágoznáv, ten ganzen körper aktiv zu stimulieren das energetisch der Körper wieder aufbauen kann. Wichtig ist auch immer ein guter Schlafplatz. Das hilft mit. Also, takže my můžeme äh, aktivovat tělo. Můžeme, äh, důležitá je ta páteř, aby byla v pořádku, důležité je, aby byl funkční ten bloudivý nerv, abychom äh, měli pro tom, dodávali tomu tělu aktivní impulzy. Důležité je správné místo na spaní taky. Mm -hmm. A My třeba, jak pracujeme, pracujeme, spolu, tak je naprosto zřetelně vidět, když lidi přichází a potom po hodině odchází, jak se cítili předtím a jak se cítí potom, jak, jakém stavu to tělo prostě je i v tom subjektivním vnímání. Josef, hast du eine Schule oder Josef, hast du Schule oder kann man von dir das lernen, was du so machst? Das, was ich mache, gibt es in keiner Schule. Das, was ich mache, gibt es in keiner Schule. Meine Schule war die Schöpfung. <laughs> <laughs> meine Schule, war bist der Store. Ja, es ging einfach mal los durch ein Erlebnis und da seitdem ist einfach die Information da. Um, prostě geht step by step. Mein du hast es erlebt vor Jahren schon, wie sich das auch entwickelt und uh, mit unserer Arbeit zusammen. Uh, prostě se to tak nějak postupem času <laughs> vyvíjelo, uh, uh, krok krok za krokem. Já třeba jsem to zažila už už před lety, protože spolu spolupracujeme, mm. tak uh, jsem zažívala i ten vývoj, jak se, jak se ty terapie neustále vlastně vyvíjejí a i jak se eh, ta práce dynamicky vyvíjí i při práci, když vlastně mm -hmm. spolupracujeme. No. Takže se to od něj učíš. Ano. A jsou ich léné von Dobře. <laughs> Já, ja, ty gut. je gut <laughs> Prý už jsem docela dobrá. Já jsem kde

rukou kolem toho člověka, tak dokázat vůbec vnímat, kde je problém. Tohle se dá vnímat v auře. Takže učíš jenom individuálně, třeba je některé lidi. A vendu jemand jen vás je to jenom snu individuál. Já, ja, to je... Já jsem immer der Meinung, du weißt ja selber, ähm, ich ukážu, jak so, wie ich es z Und může dem kann jeder dann sich seine Arbeit entwickeln, weil es kann nicht es ist nicht äh, kopierbar, es ist äh, lernbar, aber jeder muss seinen eigenen Weg finden. je to tak a já jsem to tak taky zažila, uh, že já ukážu, jak jak já pracuju, ale hmm. druhá věc je, jak to ten člověk uchopí uh, po svém. Není to něco, co by se dalo napodobit, co by se dalo skopírovat. Já jsem toho názoru, že každý si musí najít svou cestu. Dobře. Na ty přístroje máš nějakou webovou stránku? A produkty. Hast du Webseite? Ja, web no. to, tohle je stránka e, či pro či Dobře. Děkujeme moc. Vielen Dank. Děkujeme že rá, jsi přijel až z Německa k nám dneska. To je tu je, je. A přeju hodně štěstí a zdraví. Und ich wünsche viel Glück und viel Gesundheit. Dankeschön, wünsche ich dir auch. <laughs> to ti přeju taky. Děkujeme. <laughs> Děkujeme.